Ahoj, chtěl bych vás přivítat u pátého dílu ze hry Grounded. Dneska bych se rád vypravil zpátky k tomu dubu, kde jsme našli žaludy. Netěžil bych nějaký ty žaludy, protože z toho se dá vyrobit taková větší bedna. Mě ty malý košíky, co máme, mi nějak nevyhovují. Prostě se tam nevejdeme, takže bych se tam rád vydal zpátky a natěžil si nějaký ty žaludy. Mimo toho bych se rád podíval, ten robot, nepamatuju si, jak se jmenoval, tak nám nabízel nějaký úkoly. Já jsem ty úkoly ještě neskoušel plnit a myslím si, že dneska bychom to mohli vyzkoušet. Nevím přesně, co je za to za odměnu. Vlastně vůbec nevím, jestli je za to nějaká odměna. Trošku si myslím, že za to budou ty výzkumné body. Nebo aspoň... Ergot, vidíte toho pitíčka tady? No to je něco. To je pěkný. Tady můžeme pít až do aleluja. Tak se trošku napijem. Zajímavý, tady jsme ještě nebyli v tomhle tom místě. Protože kdyby bylo někde tolik pití, to bych si pamatoval. Hele, tady se nám poštěstilo najít to, co leze v zemi. A já bych chtěl takhle zkusit. No jo, dá se to vykopat. Grub. Máme z toho kůži, něco a maso. No, přiznám se, že vlastně ani nevím mimo té kůže, co z toho, co z něj máme. A tu kůži jsme na něco potřebovali. Minimálně si myslím, že na tu kantýnu na vodu. To bylo někde tady v Tools? Ne. Tady taky ne. Tady. Na, jo, to je přesně ono. Takže super, takže už víme, kde tu kůži sehnat. Je to tady z těch potvor, co lezou v zemi. Tak to nebude zase tak těžký natěžit. Trošku se najíme, protože ještě máme hlad. Zatím je tu klid, takže... můžem. No a vzhledem k tomu, že nám dole vyskočil i takový ten radar, nebo já nevím, jak bych to nazval, tak bych se zkusil podívat, jestli najdem, co nám ukazuje. Jestli to detekuje zase nějakou stanici. Tady se zdá, že to mizí. Tady je ale nějaký zajímavý kořen. Jsme mohli mít trošku výhled. No, nevidím nic, žádným směrem nic nevidím. Každopádně sem, když jsme šli, tak nám to jakoby mizelo, takže zkusíme spíš někam sem jít. Tam jsou nějaký kameny, nebo to je stavba? Hele, teď nám to přibylo ještě, tady už nám to zase ubejvá. Tady někde to bylo jakoby... Ne, tady už zase ne. No tak... Tady už zase ne. No tak já vůbec nevím, co to detekuje. Nad náma, že by vodu? Je možný, že by to detekovalo tu vodu? Ne, vodu asi ne. No tak já nevím, ten detektor vlevo dole, já jsem ho nějak nepochopil. Ale je tu další ta larva. Tak si ji jakhle vykopnem. Tak, super. Maso už neunesem. Já myslím, že bych tady mohl zkažený maso zahodit a vzít si to čerství. A je, něco jde po nás. Jasně, tady ty kluci. Ty se taky hodí, protože z nich potřebujeme přesně tady to, tu srst. Bohužel, ale máme plný inventář. Takže z toho, jak jsem chtěl jít těžit ty žaludy, asi nic nebude. Ale můžeme prozkoumat tady tu oblast. To možná i bude... Oh, hele, nějaký velký brouk. Ježiš, tady jsou mouchy. Ty mouchy já nemám rád, nebo jestli jsou to mouchy. Já myslím, že jsou to masařky. Čas si je nějak nestíhám všímat, kde jsou všichni, jako. Jak jich je takhle hodně. Ten boj s těma mouchama je takový zmatený. Oni strašně lítají. Tak, chtěl bych ale i... Ach jo. Chtěl bych ale i z nich brát tady tu srst.
To znamená, zahodíme asi další maso. Tak, masa víc brát nebudem, prostě ho neunesem. My ho stejně na nic pořádně nepoužijeme. A je, jo, to je ten červený, dobře, jasně. Už jsem se lehce po nás zase jde. Tak, tady leze zase ta věc zemi, OK, takže vydloubneme. To je super, já jenom doufám, že se nám jednou nepodaří z toho, z té země takhle vydloubnout něco úplně jiného. Protože to bych asi hodně koukal. Už jenom z toho důvodu, že člověk s tím tak nějak jako počítá, že vyleze tady ten bezbranej, larva. Pak najednou, kdyby se tu něco objevilo, no tak to by byl dobrý šok. No teď nevím, kam mi zmizela ta masařka. Tady je. OK. Tak tady jsme viděli nějakého toho brouka. Co to bylo zač? Bylo to tady? No, zdá se, že už někam odles. A tady dole je nějaká díra, nebo... Co to tu je, tohle to? Je tu hodně těch červených. Jsou tu taky žaludy, koukám. Je tu možnost si natěžit ty jehlice na šípy. Takže bychom si mohli udělat více šípů, kdybychom potřebovali. A co, vidíme tu jinak něco? Jinak nic nevidím, nic zajímavého. Tamhle jsou růže. U růží byly pavouci, jestli si to dobře pamatuju. No ale my už jsme asi kousek od baráku. No ale kam odešel ten veliký brouk, který tu přece byl? Opustíme se tady do nich, protože potřebujeme z nich tu... Já nevím, proč furt říkám srst. Jsou nějaký chlupy, že jo? Tak, tady nic, nikde nevidím, takže OK. Vrátíme se zpátky, tady vydloubneme larvu. Super. Rozbije se nám jedno kopí za chvilku teda. To tak super není, ale mohli bychom se ho nechat ještě nahození. Tady máme druhý kopí, takže bych si zatím vzal tohle. A to skoro rozbitý necháme, když se dostaneme do úzkých, aby se ještě dalo hodit. O, už zase po nás něco jde. Tady, červeňák. Jasně, pohodička. Červeňáka toho už známe. Lopatka se zdá, že nic... A jo, něco tu je, ne? Něco tu je. A to je jenom hlína. Takže lopatka asi nic speciálního neskrývá. Tak, tady zase červeňák, super. Pěkně nám skočil do rány. Tady běží další, no my budeme mít těch chlupů jejich. Super. Tak, chtěl jsem mrknout tady nahoru. Tady by mohl být pěkný výhled. A hele, máme tu nějakou tu pryskyřici. No tamhle to vypadá, že je nějaký kýbl s barvou nebo co. Lavice, jasně. Tamhle se něco hejbe. Tamhle se hejbe tráva, takže tam jde něco velkýho. Ale jinak nevidím nic úplně zajímavého. No, takže co? Asi se vydáme zpátky domů, vzhledem k tomu, kolik jsme toho sehnali a natěžili. Necháme si tady toho jsem vlastně asi zabíjet ani nemusel, když je tím tak přemýšlím, protože to vypadá. Jo, zní jenom maso. Zní jenom maso, že ten umřel zbytečně. Tak, tady je tenhle červeňák, takže toho ještě zabijeme. Tak, a tady to ale fakt vypadá, že tu pokračuje. Že to tu někam pokračuje. Takže my bychom mohli nějak to vymyslet. Aby jsme unesli i ty ořechy. No, houby tady dáme dohromady, tohle to nepotřebujeme. No a něco unesem. Takže rozbijeme oříšek. Tak pojď. Super. Tak pozbíráme z něj, co v něm bylo. No to toho moc nějak nebylo. Rozbijeme teda i ten druhej. Tak super. Papání. Tak. Máme trošku hlad, takže já pomalu budu jíst houby. A jdeme se podívat. Asi ne moc daleko, jak tak na to koukám. O, tohle ještě není louč. Tohle ještě není louč. Tomu potřebujeme... Jo, my potřebujeme dvě... Aha, dva ty slizy. No a na klasickou... toho je. No, tak to je blbý. To je blbý už jenom z toho důvodu, že já tolik věcí na tu klasickou ani neunesu u sebe.
Aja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 j
Protože tohle bych rád prozkoumal. Jo, máme tu červenáka, jasně, tak pojď. Hop, hop, hop. Vezmeme si z něj chlupy. A zaběhneme domů to odníst. Našli jsme toho tentokrát docela dost. Udělalo mi to radost. Co jsou tady, toto jsou... Ow! To je ta larva veliká. No, to nevypadá moc dobře takhle. Takhle tváří v tvář té larvě se mi to moc nelíbí, abych se přiznal. Tak, jedna larva dole, super. No tak pojď, larvo, neutečeš, já ti vidím. Tak, super. Už jsem tomu ani nevěřil. No, musím říct, že jsem se teda pěkně zapotil. Jednak jsem si jich strašně lek. Úplně neskutečně jsem se lek. Vůbec mě nenapadlo, že tu takhle můžeme z ničeho nic potkat. Nevím, proč to jim, když už jsme najezen. Tak, já se musím trošku uklidnit. Musím se trošku uklidit. Kam vypadly ty věci z té larvy? Tady je zkažen maso, OK, to nepotřebujeme. Mně by se spíš líbily ty kusadla té larvy, nebo něco takového. Je tu něco z ní? Larvo, larvo. Tak, tady je nějaký ten jed z té larvy, ale jinak se zdá, že nic tu není. Buď to zmizelo, nebo se to je kam odkutálelo, úplně nevím. No, měl jsem docela štěstí, že jsme měli ty, jak se tomu nadává, ty obvazy na tu léčbu, protože jinak nevím, jak bychom dopadli. No, vím, jak bychom dopadli, dopadli bychom jako jídlo pro ty larvy. Podaří se nám ještě najít, kde jsme zabili tu první larvu? Asi ne, co? To už jsem asi odběh moc daleko a to tělo zmizelo nebo něco roztrhalo. Ne, hele, je tu, super. Tady je larva, takže co bychom mohli zahodit? Že bychom zahodili jedno to kopí, to by asi neměl být problém. Tak, máme larva spike, super. To se dá stakovat, dokonce to vypadá, že se to dá stakovat, že kopí si můžeme vzít zpátky. Z téhle larvy jsme asi unesli všechno. Dobře, tak to je dobrá zpráva, to je fajn vědět. Každopádně jsem zjistil jaký nedostatek. Máme tady kopí, máme tady tu palici, to je super. Ale nemáme tu luk. Ten luk tu určitě potřebujeme. Tohle kladivo si myslím, že můžeme mít jenom takhle v inventáři. Když ho budeme potřebovat, tak si ho tady equipnu. To zase tak nutně nepotřebujeme. Ale určitě teď budeme potřebovat vyrobit na léčení nějaký tyhle obvazy. Takže já poběžím domů a cestou budu zkoušet sbírat takhle ty plant fibry a budeme si z toho vyrábět nějaký ty obvazy. Aby jsme je měli. Zkažený maso si myslím, že můžeme zahodit, to nepotřebuji k ničemu. Nemám proto v tuhle chvíli využití. Co jsem to ještě chtěl? Jo, tu pryskyřici již někde uvidíme, tak tu budeme muset určitě taky pobrat. Tu budeme určitě muset taky pobrat. A hele, tady je výzkumná stanice, to bychom mohli využít. A udělat si tu výzkum, protože jsme našli nový materiály. Jak jsme vydloubili tu larvu. Smoothie Station, tu už známe, jasně. A tady z toho nějaký kalhoty, brýle. To znamená, máme celý brnění z té larvy, se mi zdá. Je tu někde tady? Tak, tohle to brní. A co to dává? Zvedá nám to staminu? To znamená, asi budeme moc hodně běhat. Tak to je zajímavý. To ani nevím, jestli se mi chce úplně zkoušet. Já si myslím, že zůstanu takhle jako ten voříšek radši. Co ty jdeš? Chceš umřít? Chceš umřít? No, já už jsem se lek, že chceš. Tak si dávej pozor, když za mnou takhle lezeš. Měl by si říct, já jsem kamarád, já umřít nechci, nebo tak něco. Nebo bys mohl prostě umřít. Tak.
Ne, pavouk. Pavouk, pavouk, pavouk. Pavouka nechci. Tam nechci běžet, já chci běžet tam. Tam je domů. Tam je domů. A kde jsou ty pavouci? Ty jsou tady v tom prostoru? Co bychom zkusili zabít i toho pavouka? Máme dost čípů. Že bychom se schovali tady do té plechovky. Pavouku! My máme žízeň, co když tam umřeme žízeň dřív, než toho pavouka zabijem? To bylo blbý. Kam ten pavouk zmizel? Kde je ten pavouk? Tamhle je pavouk. Tamhle je pavouk. Ale já jdu odníst ty věci, vrátíme se. Vrátíme se a zase se pouštím do strašně moc věcí najednou. To není nikdy rozumný a nikdy to ještě nedopadlo dobře. Máme tady nějakou, nemáme tady pryskyřici, máme medík. Medík je sice fajn, ale vůbec ho teďko nepotřebujeme, respektive takhle, on by byl fajn, že se z ním můžeme i napít. Máme ještě nějaký maso, co by se dalo opéct? Já si myslím, že nemáme. To je škoda, protože jsem si říkal, bychom se tady mohli napít, to nám ubere nějakou tu, nějaký ten hlad. Takže bychom se pak najedli a bylo by to v pohodě. A vzhledem k tomu, že nemáme, tak se spíš vypravím tady pro klasickou vodu. Chtěl bych do toho bouchnout pěstí, nepotřebuji si ničit. Aha, tady do té ne. Dobře, tak znova pěstí. Nepotřebuji si ničit zbraně a nástroje. Tak, napijem se, super. Co tohle je to? To je zase demet. Toho medu je tu docela dost teda. Na to, že pro něj v podstatě nemáme moc využití. Myslím si, že by nebylo špatný si doma postavit taky, postavit si tam takovou tu vlajku, tu značku, aby jsme viděli, kde ten náš domov vůbec je. A myslím si, že to rovnou teď udělám, protože furt jsem tady na té mapě jako je dezorientovaný, tak nějak se nemůžu úplně do toho vžít. Tak, přinesli jsme si teda nějaký ty věci, takže já si to uklidím, tím vás asi nebudu otravovat a pak ještě někam vyrazíme. Vzhledem k tomu, že se mi podařilo tady poškodit dveře, tak si uděláme jeden tady ten opravářský nástroj. Dále se nám podařilo najít věci tady na ten meč, nebo na ten, no asi meč to bude. Je to prostě nějaký ostří z té larvy, který by měl způsobovat otravu. To se mi docela líbí. A jako další věc jsem si chtěl udělat tady armor glue, to znamená potřebujeme tohle a potřebujeme tohle. Super. A uděláme si takhle to lepidlo a brnění. Protože jak můžete vidět, tak když si tady dáme inventář, tak už máme skoro zničený tady chestplate. No ale nevím, jak se to teda používá, abych řekl pravdu. Máme to vůbec někde u sebe? Ne, tady to leží na zemi. Tady to leží na zemi pravděpodobně, protože to neunesem. Takže třeba tohle bych mohl uklidit. Tady to je, super. No a teď co, dá se tady opravit? Opravit se dá. Super! Tak to je fajn, že to takhle opraví doplně. Tak, ještě jsem chtěl teda vyzkoušet tady ten opravářský klíč. Takhle asi ne. Takhle asi taky ne. Jo, takhle, aha, normálně do toho mlátíte, jako kdybyste to chtěli zabít. Dobrá, dobrá, takže opravíme si tu dveře. Tady je poškozená trošku zeď, takže opravíme zeď. Co tyhle, tady je to v pohodě se zdá. Workbench je v pohodě. Tak, už se zase blíží čas naší žízně. Takže já si uklidím tady, tohle sebou tahat nebudem. No a myslím, že máme všechno. A hlavně máme opět žízeň. Ještě než někam vyrazíme, tak jsem si tu chtěl postavit tady tu vlajku. Dáme si ji klidně tady takhle třeba do rohu. To je úplně jedno. Potřebujeme na to, jestli jsem koukal dobře, dvě tyhle dva ty saplingy a jeden tenhle větší list.
Tak, super. Teď bychom měli vidět tuhle značku pořád. Dá se tam dát i nějaký jméno. Takhle domov, Fialová. OK, super. To bude mnohem lepší. Aspoň vidíme, kde ten náš domov je, protože já s tou orientací tu mám nějaký problém. Jak mi to úplně nejde. Zaběhneme tady k tomu pitíčku, tam se napijeme určitě, tam bude pro nás zase nějaká ta šťávička. No ta je super. Super, jsme napitý. A teď co? Buď se vydáme k té díře, nebo se vydáme pro ty ořechy. Já si myslím, že dneska už je toho docela dost za náma, ale tu díru ještě zvládneme. Jdeme na ní podívat. Já jsem zvědavý, co se tam bude nacházet. Na to ovšem bychom potřebovali tu pochodeň nějakou si vzít, takže se vrátím ještě domů a vezmu jeden ten sliz. Z toho se jednoduše ta pochodeň bude dát vyrobit a měli bychom být v klidu. A tam určitě dole zase něco bude. Tak zase všechno, co bychom měli potřebovat a jdeme zkusit najít tu díru. Jsem zvědavý, co v ní bude. Máte nějaký tip? No bohužel mi ho asi neřeknete, asi mi nikdo neporadí, na co se mám připravit. Vy už to možná i víte, vy už jste tam určitě byli, jo. Protože přece jenom tím, že já hraju těch her zase 10 najednou, tak to nestíhám. Když mě jenom jednu hru hrát nějak nebaví. Především, jestli vůbec jdeme dobře k té díře. Jestli jsem náhodou nešel někam třeba úplně jinam. Myslím si, že tady někde to muselo být. A nebo to bylo úplně někde jinde a si to třeba pletu, že? Ale tady je hodně toho kleje. No. To je dobrý vědět. Tady jsou nějaký bažiny mokřady. Takže když budeme chtít klej, tak sem si pro ní můžeme úplně v klidu zajít. To si určitě budeme pamatovat. Bohužel jsme nešli okolo toho pitíčka, co jsem čekal, takže jsme se nenapili. Tak doufám, že nebudeme mít žížu. Tak a jsme tu. Ještě jsem si nevykraftil teda tu pochodeň, to jsem nějak zapomněl, tak si ji vykraftíme. A rovnou si ji vezmeme takhle do tlapky. A jdem se podívat, co tady na nás čeká. Abych si tady ten náš nový... A hergot. Tady je další výzkumná stanice. Jsou tu výzkumný bodíky. OK. Analyzovat nic nemůžeme, protože žádný materiály nemáme a tady je další cesta ven, se zdá. Jo, tady je to takhle schovan kvarcitem. OK, takže já myslím, že si můžu prozatím schovat tady to světlo. Vezmeme si tady tu palici, rozbijeme si ty kvarcity. A to světlo si nechám na to, aby jsme viděli, kam ten kvarcit dopadne, protože ho budu chtít určitě sebrat. A co to je? Ježiši, viděli jste ty oči? Co to bylo? Kam jsem to vlez? Já tady být nechci. Co to je? Jde to za mnou? No fuj. Proboha, co to bylo? Co to bylo? Viděli jste, kolik toho bylo? To jsou ty larvy. No tak, to je skvělý. Tady je mraky těch larev. No, tak to ne. Do toho se s nima pouštět asi nebudu. To nemáme moc šanci vyhrát. Já je pořádně nevidím, takže nevím, kdy budou útočit. To je od nich zákeřný tohle. To jsem vůbec nečekal. Teď utíkáš, vej, ty larvo. Hergot, no já jsem se tak neskutečně lek. Hlavně, že jsem říkal, že si musíme připravit ty bandáže, že jo? To jsme pochopitelně nestihli. Tak, super. Ale tady ten bodák z nich evidentně funguje dobře. Evidentně je pěkně otrávil. Takže to je super. Máme hlad, máme žížu. Hlad nebude problém.
tou žížou to bude horší. Vzhledem k tomu, že tu vidím tady toho larváka, tak si ho ještě vydloubnem. Vydloubnem, super. Takhle si ho pěkně zapíchneme, vytěžíme nebo sezbíráme. No, budeme muset najít něco k tomu pití. Tamhle je voda, tamhle je dole voda. Musím říct teda, že jsem se pěkně vyděsil. A to furt nějak nemůžu rozdejchat. Prostě nečekal jsem, že vykopu jeden kvarcit a zatím bude 50 těch larev. Ještě jak mají každá dvě oči, no, já jich viděl tolik. Že jich tam tolik snad ani být nemohlo. No, vzhledem k tomu, ježíš, co zase po nás jde, jo, tady červenáci. Červený ho zabijem, to nebude problém, to už je mrtvej. A vzhledem k tomu, kolik materiálu potřebujeme na tu torč, aby jsme tam mohli se vrátit zpátky a prozkoumat to, tak si myslím, že se na to vyprdneme. Protože já v inventáři zase nemám dost místa, abych to, i když jo, tentokrát místa máme docela dost. Musíme najít někde pryskyřici. Ty ostatní věci, laná to vykraftíme, to není problém. A tu pryskyřici, kde ji najít a nekrást? Tady máme nějaký náš zapomenutý šíp, to je fajn. Co je tamhle to žlutý? To bude zase ten medík, jo? Jo, to bude zase tady ten medík, ten nám moc teďko nepomůže v této situaci. Jo, a tady už jsme u pavouku. Tady za tou zdí byly ty pavouci. No, pavouky vidím. Nevím, co běží teda po nás. Já doufám, že jenom něco červeného. A ne pavouk. Protože pavouka, toho už dneska nechci potkat. Já si myslím, že jsme toho pro dnešek zabili dost. Myslím si, že zabíjet zas něco novýho, to si necháme do dalšího dílu. Bohužel nevidím tady nikde tu pryskyřici, aby jsme si vyrobili. A těch červených brouků tu je dost. Když je budete hledat, tak tady to není vůbec špatné místo na ně. Tak tamhle vidím pavučiny. Když je tam pavučina, tak tam může někde být určitě i pavouk. Ale tady mě zaujala nějaká struktura. Hele, vodička, super. Super, tady je vody dost. A co je tohle? To vypadá, že je rozstříkovač. Na zavlažu. Viděli jste ho? Já taky. Rozhodně jsem ho teda vidět nechtěl. Tady je docela dost toho kleje. A zase tady ty mouchy bláznivý. No, tak těch je. Tady tím to bude jednodušejší je zabít, si myslím. By mohlo být lepší. Tak, super. Padaj jako mouchy. No tak. Moucho. To už by mohla se otrávit, ne? No, super. No, jsme tu tak strašně blízko těch pavouků, že se mi to vůbec nelíbí. Tohle se dá skonzumovat, ale je to syrový, to nechci jíst. Nechci jíst nic syrovýho. Já vím, že je to jenom hra, ale stejně. Představa, že bych to jedl v reálu, se mi nelíbí, takže nebudeme trápit svou postavu. Máme tady nektar. Nektar si myslím, že je pro nás novej, že ten jsme ještě nenašli. Takže já si ho zkusím nechat, abych ho nesnědl, abychom jsme ho mohli analyzovat. No ale jestli to s tím moucha půjde takhle dál, tak tady nic natěžíme. Myslel jsem si, že bychom natěžili nějaký ten klej. Ale to asi nemá moc smysl. Těch much je tu tolik, že furt lítají další a další. A nebo je zkusím prostě ignorovat. Lopatu máme. Tak si to prostě zkusím takhle vytěžit a uvidíme. Jo, lopatu už nemáme, ale máme kvarcit, takže ji můžeme opravit. Super, máme opravenou. No, tak super, máme první. Ten klej. Ale klovou do nás teda dost. Tak nevím, jestli s nima bojovat, nebo ignorovat. No, tamhle, když vidím ty pavouky, tak si říkám, co tu vůbec dělám. Ale koukám, že tady jsme došli až k nějaký kamenný zdi. Až k nějaký kamenný stěně. To bychom mohli se podívat. Ale to bude asi konec mapy, se zdá.
To vypadá na konec mapy. Tak tady je další klej, takže si vytěžím ten klej tady. A nemusím aspoň se tu prát s žádnýma mouchama. Nechystám se stavět z kleje úplně žádnou stavbu, takže mi ho za stojí potřeba nebudem. Nazbíral jsem ještě nějaký ten klej, ale tady jsme našli pavučiny. Ale nevidím nikde v okolí, nevidím pavouky. Takže já bych si vzal, myslím, že na to potřebujeme sekírku a zkusíme ukrást tu pavučinu. Nevím, kolik se z jedné té pavučiny dá toho natěžit. Nic se zdá, že se za náma neblíží. 7. OK. Získali jsme 7 kusů z jedné pavučiny. To je super. To znamená, že si můžeme udělat i ten chytáč. Na vodu, jestli se pletu tady. Jo, na to jsme jich potřebovali 5, takže jich máme ještě dost navíc. Žádný pavouci tu přitom nejsou. Takže evidentně se tu dá získat i pavučina, aniž byste s těma pavoukama museli úplně bojovat. To je fajn vědět. V jezírku se zdá, že nic nebezpečného nežije. Ne. Tady se zdá, že se dá natěžit další akorát klej. To zrovna si úplně nepotřebujeme. Nic nebezpečného tu nevidím. Proplaval jsem tu vodu, si myslím, docela detailně. A nic jsem tam nenašel. Ale tady za vodou je to docela zajímavý. Jsou tu nějaký borůvky. Takový zvláštní stromy, ty jsem ještě neviděl. Vypadá to tu jak nějaký prolejzačky. Tak nevím, jestli tady bude něco schovaného v těch korunách. Nebo je to jenom takový vnadidlo? Na hráče? Ale ne, to nebude, protože tamhle můžete vidět, že je nějaká laboratoř. Mravenci, ty necháme být teďko, ty nás teď nezajímají. Pamatujete si, jak jsem na začátku... Co to spadlo z nebe? Skutečně pavouci? Proč? Co jsem komu udělal, že jsou tu zase pavouci? Ježíš, on jde k nám. Bože. Pamatujete si, jak jsem na začátku tohoto dílu říkal, že zajdeme za tím kamarádem, robotem a vezmeme si od něj ty úkoly a zjistíme, co za ně je? No tak to evidentně až v příštím díle. Protože já si myslím, že už jsme si toho natočili dost dneska. Já vyrazím směrem domů. Vyložím na veškerý materiály. Podařilo se mi krásně umřít. Super. Viděl jsem totiž zajímavýho brouka. Tak jsem si říkal, jestli něco dělá, proběhnu okolo něj. Maximálně mě klovne nebo kousne a poběžím dál. Tak nepoběžím dál. Zkusím teda doběhnout pro ty věci. Ty věci odníst domů. No, my jsme byli takhle úplně na kraji mapy. Jo. No tak doufám, že se mi pro ty věci vůbec podaří dostat. Ale to se dozvíte až v příštím díle. Teď už vážně, mějte se hezky. Ahoj.